Fresh Game magazín vám představuje finalistu s číslem 1 22letého Stanislava Menčíka. Stando, jak bys charakterizoval svoji povahu? Tak to bych charakterizoval spíš asi okolí, nevím, jsem ve znamení lva a v tomu znamení přesně sedím, takže... V čem? Znamení je to dominantní, je vidět ve společnosti, je hodně výstřední a nevím, no, těch faktorů je tam víc, zrovna teďka jsem v takovém rozpoložení, že mě to jako vypadává z té hlavy, ale prostě tak, no. Hele, jak probíhal tvůj coming out? Probíhal docela zostra, kdy můj první vlastně vztah nedopad, tak při telefonátu vlastně s maminou, tak jsem musel říct, že nebydlím u kamaráda, ale u přítele, takže takhle a rovnou přitom jsem to, ale jakoby co se týče okolí, to je jako vzhledem k rodině, ale v okolí jsem to přiznal třeba o půl roku už dřív, prostě veřejně, kdy jsem to v sobě nechtěl dusit a říkal mi okolo mě spousta takových, proč bych nemohl být i já jako otevřený homosexuál. Hele, která osobnost z LGBT komunity, ať už v Čechách nebo v zahraničí, tě ovlivnila? Toho neznám. No, to se, nevím, nemám žádný takový idol z komunity LGBT, takže spíš jako z té hetero komunity. A tak to by byl kdo? Hodně jsem ovlivněný tvorbou Marilyn Mansona. Je to taková temnější stránka hudebního průmyslu, ale je to filozof a beru ho jako za dobrýho umělce. V čem si myslíš, že tkví tvá mužská krása? To nevím, asi v tom, že nenosím kabelky, legíny a že prostě nechám se zarůst do chlupením a vůbec mě to nevadí, prostě asi takhle, no. Co by pro tebe znamenalo získat titul gay roku? Tak určitě by to pro mě byla do života hodně dobrá zkušenost, kterou bych se vůbec nestyděl prezentovat a určitě bych neumřel s vědomím, že jsem nic nedokázal.